Ještě jeden. Ještě jeden. Ještě jeden. Gambrinus a život má říct. Ještě jednou si zopakujme, jak se rodila remíza 1-1. V první půli se ujala pouze hlavička Romana Hubníka v 35. minutě a Sparta tedy šla do šaten s vedením 1-0. Měla ještě jednu vyloženou šanci, kterou neproměnila. Slavia se snažila tlačit, ale do čistých šancí se nedostávala. To se změnilo po pauze. Toto byla 54. minuta, chyba v rozehrávce Řepky a Tijani Belajt netrefil prostor u pravé tyče. 67. minuta, krásný fotbalový okamžik. Fost zpracoval míč pro Dušana Šventa a podívejte se, jak se položil slovenský záložník do střely. Výborně proti němu zasáhl, ale také golman Blažek. Stále tedy Sparta i přes trvalý a místy i drtivý tlak Slavie vedla. 69. minuta. Lavičkoval další střídající hráč Tomáš Pekhart nad branku. Karolu Jarolímovi se střídání povedla. O tom přesvědčuje i 82. minuta. Závar v pokutovém území Sparty. Chyba Žovčáka, který nebyl dost důrazný. Pekhart upadl, střela Šventa a Petr Janda, který přišel také na hřiště až v průběhu druhého poločasu, nakonec dostal míč do sítě a právě díky této jeho trefě skončil zápas nerozhodně 1-1. A jak vidím, tak už jsou připraveni oba trenéři, aby zhodnotili zápas. Ano, je tady jak Karel Jarolím,